A jasně, tak jo, takže jedem. Ona to koukám, jede dál, takže ještě jednou. Vás tady všichni vítám u historicky druhého rozhovoru hovoru o ničem, protože nic je vším. Vítám tady moji kamarádku Helenku Musilovou, která... Ahoj. Která mi zavolala minulý týden, aby jsme si popovídali o mojí práci a nakonec z toho vzniklo to, že s ní udělám rozhovor. Protože mi zítra vyprší volná verze StreamYardu, tak abych si vyzkoušela, jestli si ji mám zaplatit nebo ne. Tak jsem si řekla, že do toho takhle půjdu, že do toho skočím a no. A já se rovnou zeptám, protože my jsme si s Helen vůbec nic nepřipravili. Vůbec tak nic. Ano, tak to má být, protože mindfulness přítomný okamžik, že jo. Helen, co je pro tebe nic? Nic, že pro mě nic je vlastně všechno, no. No je tam skrytý vlastně obsazení úplně všechno v tom nic, protože z toho můžeš cokoliv vlastně vytvořit. To je vlastně takový začátek všeho vlastně. Na začátku je nic a cokoliv tam nahraješ, tak tam prostě bude. Je krásný takový start pro mě. Viď, to je super. Mně to přijde Fousáč, náš kamarád, s kterým jezdíme hrát, on hraje na harmoniku, tak to má v jedný písně. Vlastně možná z té písně jsem to si půjčila, tady to nic je vším. No, protože to mi přijde úplně super. Tak, ale aby jsme si řekli něco o tom, co ty vlastně s tím nic děláš ve svém životě, tak kdo je Helena Musilová? No hele, já teďka s tím nic dělám úplně právě všechno. A překopala jsem si úplně celý svůj život, abych mohla dělat vlastně cestu, terapii. A abych mohla koučovat lidi, abych někam posouvala. Takže vlastně já jsem vlastně všechno, co jsem doteďka uměla, jsem tak nějak zahodila za hlavu a začínám úplně vlastně od začátku. Takže to nic je dost takový vlastně aktuální pro mě. Že to vlastně celý stavím úplně od znova. Jo, tam je dobrý říct, že my jsme se poznali vlastně v jednom startupu, kdy ty jsi tam nastoupila jako manažerka čeho? Něčeho? Prostě manažerka. No, prostě nějaký obchod jsme tam dělali a projekťáka. Jsem dělala projekťáka dlouho a ve financí jsem pracovala, že jo. Takže jsem to kdy jinde, no. A najednou z tohohle biznisu, z tohohle obchodu, jsi se přesunula do úplně jiné sféry, kdy vlastně koučuješ lidi a zároveň je léčíš. Takže my jsme vlastně si povídali o tom, že jsme se poznali jako v biznise, kdy jsi dělala vlastně někde tak jako vysoký management, vyšší management minimálně v mých očích a najednou prostě jsi životní kouč a terapeut, ty jsi to tam dopsala, to je hezké. Jsi to dopsala tam hezké, když jsem měla takovou hezkou nápis, tak jsem to taky dopsala. A to bylo hezký. Že bych to vlastně měla prezentovat, no, protože s tou propagací ještě jsem pořádně nezačala, ještě nemám ani webovky. Ono to zatím tak jako jede samospádem a je potřeba se do toho teďka trošku víc opřít, no, aby to člověk dělal. Ale já si myslím, že ty věci mění stejně k tobě, to není prostě biznis, no, tady se to dělá prostě jako jinak, ono to tebe musí přijít, takže. Tam to nemám moc cenu jako tlačit, jo, ty čísla. Přesně, nebo přesně. Tak ono jako žít se z něčeho musí, to víme v obě, nebo já už. Jo, jasně, že se z něčeho žít musí, to je jasný, akorát prostě je potřeba to mít dobře rozvržený, no, tak. Hele, já jsem manažer, takže to, jako vím, jak to jde, ale tady ten biznis těch koučů a té terapie, tam vlastně, rozumíš, tam to nemůžeš dělat prostě tak, jak já jsem zvyklá celý život, co umím, že jo. Tady se to prostě dělá jinak, tady je taky ten druhý člověk a ten musí být připravený do toho jít, takže tam to není o tomu něco jako prodávat, jo, protože já mu to sice prodám, ale on se ještě mezi tím musí do té fáze dostat, že to vlastně chce. Takže nemá žádný tabulky, jo, Excelový? Nemám, no. Nemám. Teďka vyplňuji teda nějaký tabulky, ještě, že si dodělávám a jako certifikace nějaký, takže nějaký tabulky jsem vyplňovala s počtem, kolik jsem toho odkoučovala, kolik mám terapii za sebou, takže něco jsem vyplňovala, jako není to úplně, že ne, ale už to není tak masivní, no. Už ty čísla běhají někde trošku jinde, no. A ono to není o těch číslech. A řekneš mi, co znamená v tvým podání být kouč a terapeut? Ale v mém podání já kombinuji vlastně dvě ty metody. Vlastně jedna je ta technika jako by ta koučovací, která se vlastně zabývá od toho tady a teď a jde se dál. A ta terapie potom chodí do hloubky vlastně, jo. Takže
záleží, kdo s čím přijde. Pokud vlastně někdo přijde na koučování, pak tam samozřejmě jako naběhnou hlubší témata, jako je, nevím, nejsem už k něčemu a mám pocit méně cennosti a nemám jako důvod, tak pak samozřejmě jde do terapie. A samozřejmě pokud někdo v terapii a potom potřebuje ale mít nějaký akční plán do toho života, co s tím teda, když tam něco odblokujeme, třeba ten méně cennost nebo něco, tak vlastně potom jdeme do toho akčního plánu v rámci toho koučování. Takže jsou takové dvě techniky, které mě fungují, které tím lidem pomáhají, někam je posouvají, jako jo, ale každá se dá používat zvlášť, jako není potřeba to. To je jenom nějaká moje cesta tady to. Helen, a ty máš, a to mě by to třeba zajímalo, ty máš dceru? Mm-hmm. Dá se to používat i na děti? Dá, dá. Jak koučování, tak určitě. Tak i ta terapie se dá používat na děti. Samozřejmě já na svou dceru nic nepoužívám. Jo? Tam mě rychle pošle do patřičných míst, jo? takže tam to jako nefunguje. Ale samozřejmě mám nějaký kolegy, že kdybych chtěla pomoct něčím nebo něco, tak se na ní, tak ona se na ní může obrátit, ale já ji určitě nekouču ani žádný terapie na ní nepraktikuju. No já se na to tam schválně, že jo, protože tak já taky dělám nějakou cestu, ne cestu jako ofiko cestu, ale jsem na cestě toho, že inspiruju lidi, učím je mindfulness, bytí v přítomném okamžiku a pak mám ty děti. A ono, jako, tak to na nich zkouším. Ne, že bych to na nich zkoušela, ale že zkouším, jestli se to jako, jestli ty praxe na ně některý, jako vždycky, když mají nějaký problém, tak to tam jako zkouším jako podsunout a nefunguje to, jako že hlavně ta puberťačka, ta jako, a ty máš vlastně taky puberťačku. Tak ale nefunguje to, no. Tam vlastně nám fungovaly všímavky tvoje, to jsme doma vyzkoušeli, to byla velká zábava, tak to jí bavilo, tak to jsme jako hráli. Mm-hmm. Každý den to za nějakou kartičku a pak jsme podle toho jakoby jeli těch 30 dnů, tak to bylo jako fajn. A to bylo asi tak jako jediné, co jí bavilo. Jinak tam to spíš u mě funguje pro ní. To funguje tak, že když já se něco odbloku, protože samozřejmě i v rámci toho, že jsem terapeut, tak neustále řeším své nějaké věci. A i v rámské praxe je dobrý, prostě jedno za 14 dní se nějaký proces samozřejmě dá. Tak když vidím, jak já to čistím, tak ono to potom má vliv i na ní samozřejmě. A když se čistím ten prostor okolo sebe, když si čistím nějaké své bloky a zranění z minulosti, z dětství a tak dále, tak samozřejmě se to prostě ten vztah posouvá a jako je to takový jemnější, je to jako znát, no. Takže spíš přeze mě to funguje, že potom i jí mám pocit, že se ulevuje, no. Jak já to odhazuju potom všechno. Takže to je vlastně určitá i rada pro lidi, kteří vlastně cítí, že jejich děti potřebují pomoct v něčem, nebo jejich vztah k jejich dětem, tak vlastně by se dalo jim poradit, protože vlastně, tak to vlastně je, začněte u sebe. Začni u sebe, no. Jo, určitě. Určitě ta rozhodně cesta jako děti dělá, jako má na to nějakou svoji jakoby, techniku, ale minimálně ta praxe jako je taková, že se nejdřív řeší rodiče a tady se oni pak, když se většinou řeší ty rodiče, tak ty děti nemají problém, že jo. Jo, takže ale když to jako nejde, tak potom jdou děti i do procesu. A tak ty děti jsou takový otevřený, takže ty jsou rychlí. Jo. Ale já s tím jako takovými tutory, já s tím zkušenosti nemám, já s dětem úplně nevěnuju, není to moje cílovka, ale jde to tam vždycky přes rodiče. Mně to přijde jako hrozně zásadní informace, teda, že to tady zaznělo, protože znám spoustu rodičů, kteří vlastně svým dětem v nějakým pubertálním i nižším věku naordinují antidepresiva, protože ty děti se něčím trápí. Místo toho, aby to zkoušeli řešit jako jinou formou a právě skrze sebe. A tak to je pro mě jako hodně zásadní, když potom vždycky to slyším a já nijak jako nesoudím nebo to nehodnotím, to činění těch rodičů, ale přijde mi krásný to zvědomovat a říkat to nahlas a posílat no, to do světa. To je problém tak na rodiče, jo. Ty rodiče by se první měli vyřešit a potom děti. No. Samozřejmě, když se někdo rozhodne vzít si antidepresiva, tak ať se rozhodne, to je každýho jako asi cesta. No. Já tak to určitě. My prášky doma moc nejíme, takže my se léčíme trošku jinak, ale a funguje to taky, takže každý si musí zvolit to svoje. Ale určitě přes rodiče, no. Ty první ale řadě. Někdo to ani neví. Někdo ani neví, že tady ta vlastní varianta je, protože když máš dítě, který je malý, je mu 10, 11 třeba, má nějaký trápení a
rodič je v nějakém kolečku, práce, domácnost, něco, a vůbec nemá potuchy, že se to dá řešit touhle cestou, tak první, co udělá, je to automaticky, je to logicky, že veme svoje dítě a jde s ním do nějaký jako poradny. To je jedno, jestli do psychologicko-pedagogický nebo kamkoliv. A oni mu tam řeknou, jasně, to dítě má úzkosti, tak klub, tady máte pár prášičky. A ten rodič ví, dítě je zasaturovaný, OK. Ale vlastně třeba vůbec netuší, protože mu to tam často neřeknou, že může to řešit i skrze sebe. Tak proto mi přijde důležitý to říkat. Tak to říkám nahlas a jsem chodící důkaz toho, že to krásně funguje. Samozřejmě, jakmile začnete řešit sebe i třeba v rámci té cesty, kde já se řeším svoje věci, tak samozřejmě se ono se nezměňuje jenom tak s mojí dcerou, ale ono se zjemní ty vztahy jako skrz tu rodinu. Jo? I ty třeba i v rámci mý rodiny ty vztahy se hrozně jako zjemnily, víc jsme se nějak jako semkli, nějak fungujeme líp jako ta rodina. Jo? Tam potom to má vlastně pro mě takovýhle dalekosáhlý jakoby důsledky, když já u sebe začnu něco měnit a začnu já se teda měnit, začnu si to čistit, začnu prostě ty věci si narovnávat, ty energie vlastně odblokovávat, ty zablokované věci, co tam člověk má z minulosti, z minulých životů a tak dále. Tam někdy to je přes ty předky, že jo, to už je dneska i vědecky dokázaný, že vlastně máte v sobě vzpomínky buněční nějaké 4 až 5 generací, jo, to už je vědecky dokázaný, takovýhle věci. Takže tam hold někdy se i to objeví, i mě se to objevilo. A tak to se potom zjemní v celé té rodině a mě ta rodina teďka funguje mnohem, mnohem líp. Samozřejmě dcera je jako na první dobrou, že jo, tam to je hnedka vidět, ale má to jako ty důsledky i do té širší rodiny. Já jenom teďko malinko řeknu, protože vidím tady nějaký oči, že nás někdo sleduje. A jestli byste nám napsali, jestli nás dobře slyšíte, to je jedna věc, poprosím. A druhá věc, jestli máte na Helenku nebo na mě nějaký dotaz nebo ohledně tohohle tématu, tak určitě můžete napsat do komentářů. Já to tady uvidím, mám takový zvláštní pocit, že to tady uvidím. Tak já bych to pak i klidně přečetla. Tak, a teď se pojďme vrátit zpátky k tématu, který bylo to, že vlastně skrze dospěláky rodiče si dají léčit dětské bolesti a vlastně vylazovat vztahy. Já to vlastně vnímám i u nás, protože třeba když můj syn měl velký záchvaty, měl panické ataky jeden čas, tak vlastně když jsem to šla řešit s kineziološkou, tak jsem šla já. Toho syna jsme do toho vůbec nemuseli tahat. A vlastně skrzeva ten proces při té kineziologii, tak tam vlastně, což bylo hodně hustý, vyjeli i strachy mýho muže, vlastně synovo otce, kdy jsem prostě já viděla obrazy toho malého muže mýho, když byl prostě 8letý kluk a měl strach a něco se mu dělo, tak já viděla jeho očima to, co se děje. Já jsem viděla, jak běží prostě po schodech vyděšenej a já jsem to bylo jako halus, protože v životě nezažil, jako člověk, který tohle nezažije, tak mu to přijde, jako že jsou to nějaký ezo šílené. Jo, ale to se mi ale jako ne, není to tak, je to fakt prostě mnohem, mnohem hlubší, protože všichni tyhle vy, terapeuti, kteří už se umíte zabývat, kteří už tam umíte jít, tak to umíte otevřít tyhle ty věci a to je úplně boží prostě. A já jako doporučuji všem, že tohle to používat místo léku, no. No, je to takový jako lepší než ty léky. Ty léky to většinou přikryjou vlastně, to neznamená, že někomu špatně, že se nemůže vzít ty balgy nebo ani antidepresiva, to neodsuzuju, ale pak samozřejmě to se jenom léčí ty následky, ne ty příčiny, jo. Takže tam je potřeba i potom dohloubky do té příčiny, proč se mi to děje, proč mám takovýhle vztahy, jako nevím, prostě proč mi to nefunguje, proč v tom životě nemám to, co chci mít, protože vlastně ten život nabízí úplně všechno, ono se tam stačí jenom jako šáhnout prostě, jo. Proto, ale máme to právě zablokovaný nějakýma přesvědčeníma, nějakýma rodinnýma konstelacema, nějakýma věcma, ale jako každý z nás může mít všechno, co chce. Já to takhle vnímám a ještě bych se chtěla jednou vrátit k antidepresivům, protože já jsem je brala několikrát, no, za svůj život 2x a vlastně já mám takový pocit, že někdy je to potřeba. Ale spíš u těch dospěláků, rozhodně nevnímám u dětí, ale mě to zachránilo zdravý rozum. To jenom říkám nahlas, aby
tady aby to nevypadalo, že tady jako haníme tady tu medikaci. Jo. Ale mě to zachránilo zdravý rozum, já jsem se díky nim mohla zastavit, nadechnout, vyplavat z těch bahen prostě nad tu hladinu, rozhlídnout se a věděla jsem, kudy můžu jako plovat dál, pak už bez nich. A jsem bez nich teďkon, Martinové 10, takže jsem bez nich třeba 6-7 let a stále chodí různý prožitky, různý ataky, chodí, ale už mě neparalyzují, tak jak dřív jsem byla paralyzovaná, protože přesně díky cestám, díky terapii cesty a různým dalším terapiím, který jsem se svým životem prošla, tak už s tím umím pracovat. Ty to učíš, jak pracovat s tím. Víš, jako něco je odblokovat, ale pak je vlastně ještě otázka, jak s tím pracovat dál, když přijde zase něco. Jo, hele, tak ono to jsou různý jako techniky. Já jsem se taky úzkostma prošla, zrovna teďka se mi zrovna vrátily v nějakým slabším tom, slabší nějaký verzi. Takže potom učím i ty lidi, co s tím jakoby mají dělat. Jsou na to různý metody. Každému zabírá něco jiného, takže spíš každým hledám tu cestu nějakých meditací, nějaký EFT metody, která je taky možná vlastně aplikovat na při těch úzkostech. Takže to spíš potom si každý musí najít tu cestu a vyzkoušet, co je pro něho jakoby dobrý. No. Takže potom můžu sdílet vlastně svoje zkušenosti, jak já jsem se třeba z toho dostala, nebo co mi pomohlo, co mi nepomohlo a nabízím jako alternativy. Jo, to je hodně důležitý, protože ono se totiž může zdát, že lidi, kteří nějakým způsobem už jdou po nějaké cestě, nedej bože, když jsou to psychologové, terapeuti, koučové, tak jako oni už nemají problém. No, to asi jako to asi ne. Bys jako neměla mít problém a vlastně... V životě zkouší, jako. Jestli to myslíš vážně, jestli chceš takhle jít, jako a ty zkoušky přicházejí samozřejmě, tak to záleží, co tam kdo má, ale samozřejmě v rámci třeba té terapeutické skupiny, v rámci cesty, tak jako tam v zásadě jako jedeme a čistíme se, mělo by se dělat jako na týdenní bázi, což já jako nestíhám, ale tak jako jednou 14 do těch procesů stejně chodím a čistím prostě. No. Ať mám problém nebo nemám. A samozřejmě někdy se ty problémy prostě vrátí, některé ty životní témata. Taky záleží, jak má člověk nastavený ego, jaký egotyp je, tam se s tím hodně pracuje, že jo. Jo, před čím se vlastně vyhýbá ten člověk, před čím utíká, jo, takže... Já třeba jsem jakoby sedmičkový ego, což je strach ze strachu, takže prostě ty úzkosti, já myslím, že jsem měla od malička vlastně. Jo, takže jako, ale to nemá každý, prostě každý někdo utíká před emocema, někdo se bojí o svý tělo, to záleží, jaký ten egotyp prostě je. A tam to ego nás nějakým způsobem samozřejmě chrání, právě chrání, abychom necítili ty emoce, které jsou pro nás takhle silný, který nás vlastně zraňují, takže tam jde jenom o to si to ošetřit, jo. To ego trochu ufouknout a začít s tím pracovat, to je celý. Ale samozřejmě máme taky problémy svoje, to je jako jasný, jsme jenom lidi, že jo. No ne, mně se to právě líbí, jakože to taky říct nahlas, že každý, kdo už má za sebou kus cesty, každý, kdo něco učí nebo něco předává, i ten je jenom obyčejný člověk, který má svůj život, svoje problémy a svoje procesy a prožívání a emoce a strachy. No, jasně. A navíc jako my samozřejmě se od těch klientů učíme, to jako není žádný, jako že ty to umíme a že takhle to bude jako navždycky, že jo, tam se člověk vždycky posouvá, jo, vždycky tě něco překvapí, protože každý to má nastavený prostě úplně jinak. Obzvlášť při té cestě člověk neví, co tam najde. A v zásadě i při tom koučování, který jede takový víc jako po povrchu, tak já jsem někdy překvapená, s čím ty lidi přijdou, co vymyslí, jak to udělají, aby to třeba takhle, mě by to vůbec jako nenapadlo, jo, a ty řešení jsou fakt někdy vtipný, já pak si říkám, tyjo, tomu nemůže prostě fungovat, to mi úplně tam nesedí a ono to prostě celý zafunguje a jede to, jo, takže já samozřejmě nic neříkám, jo, těm lidem, ale jako je potřeba to nechat jako bejt a každý si tam najde to svoje prostě, no. A s jakýma věcma, nechci konkrétní, ale tak jako by mě zajímalo, s čím za tebou chodí lidi, kteří chodí na coaching. Hele, je to různý, jako někdy je to s biznesovýma věcma, kterým jako rozumím, takže pomáhám s prací třeba, jako jak se posunou v práci, nebo jak posunou biznes a tak dále. Tam někdy třeba působím trošku jako mentor, to záleží, kde kdo se jakoby nachází. A potom jsou to většinou jakoby životní jakoby věci, no. Tam hodně jako vztahový,
zrovna poslední dobou ke mně chodí jakoby lidi s toxickýma vztahama, takže tam jim dost pomáhám, protože mám za sebou 3 toxický vztahy dlouholetý, takže který jsem tak hezky pozavírala a ten svůj, dokoláč, který se mi tam točil, ta cykličnost jsem si doufám už uzavřela, byla fuška. Takže teď mi chodí zrovna tady ty lidi hodně, no. Ale jinak je to vůbec jako životní, jako nějaký věci, co vlastně v životě vůbec jako chci, no. Že ty lidi často říkají, ale já jako bych chtěla, aby on dělal tady to a já říkám, no co to teda jako je konkrétně, co on jako má teda dělat, jak to má teda vypadat, co ty vlastně vůbec chceš v tom životě, jako co od něho vlastně chceš, jo. Takže v tomhle, to teďka taky mi tam hodně chodí, no, lidi. A teďka hodně starší lidi se mi začali hlásit, že mi je fajn, že to je vidět, že to řeší, že už to není jako jenom jako naše generace a mladí lidi, ale že i ty starší se začali otvírat a chodí mi tam starší lidi třeba i v důchodu, že vlastně se mění ten život, jo. To je hustý. Takže je to takový různorodý, no. Já jsem se trošku lekla, že řekneš starší třeba 45-tníci nebo tak, víš. Ne, jako už lidi jako kolem toho důchodového věku, jako že to je pro ně takový zlomový a pak samozřejmě, protože jsou nepotřební a mají drive nebo něco prostě a furt jedou, jako ten věk je jenom takový číslo prostě. Jo, a to je super teda. Vidíš to, to je, já jsem byla na pouti s Kašou a co mě přišlo úplně hustý, že na jedný to bylo nějak jako věkově víceméně vyvážený, ale na druhý bylo vlastně nejmladší holčině nějakých 17 let necelých a nejstarší přes 70. A pak jsme tam byli mezi. A vlastně mě přijde úplně boží tady to mezigenerační scházení se a předávání si jako těchhle z těch věcí. A už to, že přijde člověk v důchodovém věku za někým v produktivním věku zeptat se, co má dělat se svým životem, mi přijde naprosto úžasný. Jakože, no to je velký posun, jako to vědomí. Jo, ale ono to asi chodí s tou cestou, protože my to tam máme tu mezinárodní skupinu, na těch seminářích je třeba kolem 150-200 lidí, tak tam jsou ale jako lidi třeba kolem 80, jako tam vůbec jako ten věk, jako pak tam jsou hodně mladí lidi, myslím to kolem 20 až do 80, tam je to hrozně jako rozptýlený a to mě na tom jako dost baví, no. Protože oni ty starý mají taky jako dost co říct, jako ty zkušenosti, ten člověk jako, že jo, to je jak nezaplacení potom, to sdílení potom, to je jako fakt zajímavý, no. Tohle mi trošku chybí, že vlastně přestával, jako dřív se žilo v těch tlupách, viď, nějakých takových, v těch komunitách, kde byly ty babičky a ty dědečkové a všichni žili tak pospolu a tak se mezi sebou různě o sebe starali a předávali si různý ty vědomosti a to, co se za ten život naučili a najednou jsme se jako odpojujeme, jo, že jako, že si bydlet po svým a co nejlíp, co nejdál. Ano. Hele, jo, my jsme tady teďka v rodině jako asi prolomili a myslím, že tady budeme budovat nějaký dvougenerační dům prostě, protože je to vlastně dost nesmysl, no. Takže to potom jako pochopí, znamená, že mu třeba mě ty rodiče jako stárnou, že jo, tak ty síly prostě ubývají a je to vlastně nesmysl, vlastně to má strašně moc výhod, takovýhle dvougenerační bydlení, takže to zrovna, že se nám ten projekt podaří, ale vlastně myslím, že jsem ten trend teďka možná změní tou situací, která nastala. Že se to lidi ani nebudou moc dovolit vlastně žít jako takhle, jak jsme si žili my jako někde prostě v baráku tady sami prostě a tak. Tak uvidíme. Takovýhle předpovědi, jo, máš? Ne, nemám, tak to není předpověď, tak sleduju tu situaci prostě, co. Jaká je, co nás jako může čekat. A zatím jako z ekonomického hlediska, já jsem ekonom, to nám to moc hezky nerýste, já si myslím, že si budeme muset celkrovat trošku si pomáhat i v rámci těch rodin, jako jo, že tak a každý nebude moc hrabat na svým písečku, že to je potřeba dávat dokupy, jako. A to je zase hezký, jako no. Já si myslím, že to bude dobrý, jako zase, jak se na to každý dodívá, že jo, to prostě, jako někdo to bere, jako že to je traga, bydle s dědou pod jednou střechou a někdo se řekne, bažík, jo, můžu si pořídit psa, děda ho bude venčit i bazem, že děda ho bude čistit, prostě ho to bude bavit. Jako. A děda se trošku sedře. Hele, prostě, jestli děda je rád, jo, že má co dělat. A to je právě o tom, jako, že ty lidi chtějí být pořád užiteční, že jo. Jo, prostě potom, když má člověk pocit, že je podle mě neužitečný, jako když je starý, tak za prvý jde dolů se vším, jde dolů psychicky, fyzicky, jakkoliv, mentálně. A takže je dobrý ty lidi furt jako zapojovat. Jo. Takže já si rodiče furt úkoluju. A oni jsou šťastní.
Jako ne furt, ale jako že vždycky, a je potřeba tady odvíz, taťko a mamko, a já bychom potřebovali tady, to ani se tak rádi, no, tak zapojej prostě, já mám pocit, že to tak jako hezky funguje. Samozřejmě by se máte řídit sama, že? Mm-hmm. Jsi by na taxíka dneska, ale myslím, že táto by to udělá rado, že nás odveze. Mm-hmm. To je hezký jako návod, viď, takhle pro ostatní. No. No, a tak samozřejmě potom já se tátu pozvu na oběd, že jo, už tam jako funguje taková ta reciprocita, prostě, jo, a tak nějak je prostě dobrý s tou rodinou jako fungovat. Já tady jenom napíšu. Jenom, abych na to nezapomněla. Ale každý to má jiné, někde ty tady v těch rodinách jsou jako složitý, jo. Jenom, že ta rodina prostě, to je takový, že krev není voda, víš, a ono, můžeš mi potom přátel, kolik chceš, ale ono nakonec stejně se vrátí do té rodiny. Jo, tam ty vazby jsou prostě tak pevný, nebo tak je to navázaný, že to je dobrý to prostě fakt jako budovat, no a nevím, co ta naše společnost, že jsme se od toho nějak odloučili. To je teďka takový téma, co já se spíš tady řeším jako vnitřně. To jako přeskládávám si jakoby doma, jo, takže Ta naše společnost to není jako nastavená, no, a je to škoda. No tak my máme teď čerstvou zkušenost, že jo, s tím, že jsme měli doma tchýni nějaký měsíc a pak znova ještě 14 dní. Je pravda teda, že to nebylo ve dvougeneračním domě, ano. Což bylo dost znát, takže vlastně spala na tady v té místnosti, kde teď já jsem, což je moje pracovna a obývák a hudebná a úplně všechno dohromady. A my jsme vlastně přišli o velký kus našeho zázemí, tvořícího, tvůrčího. Ačkoliv to bylo hodně náročný, myslím, že jak pro děti, i pro ně, tak pro mě, tak primárně, ale pro muže, jehož to je maminka, tam se právě čistily nějaký tady ty staré věci, tak zjišťuju a zjistila jsem, že opravdu to člověka hodně umí a může naučit. Za A mu to otevře oči, kdo vlastně on je, jakýkoliv takovýhle soužití. Za B se může poučit, když přehlídne takový ty věci okolo, ty starý vzorce těch lidí, protože třeba paní tchyně je jako trošku negativnější, než jako mě je třeba příjemný, ale za tímhle s tím postojem, který má nějaký důvod, je potom poznat obrovská radost k životu, nebo teda touha žít a dělat pro to spoustu věcí, jo? Že ona fakt jako makala fyzicky na tom, aby prostě byla zase v pořádku, aby ten noha srostla, aby jako zesílilo jí to tělo, že ona si zlomila nohu, takže ve stehni až do krčku. Takže vlastně ono tchýně je skoro 78, takže u těchhle z těch starých lidí je už to opravdu jako fatální zranění, ale bylo úžasné pozorovat, jak ona fakt prostě do toho jde, aby mohla dál žít. Ten obrovský jako chtíč byl hustý a obrovský inspirativní. A když se člověk přenese právě přes takový ty nešvary, který máme každý, a u těch starších lidí je to víc znát, jako v takhle jako intenzivním soužití, tak si myslím, že se od nich můžeme tolik učit, tolik. A že vlastně je velká škoda, že se netvoří víc ty komunity i s těma staršíma lidma, že... Jo, tady u nás to pořád takový jako oddělený, no. A tak nějaký pokusy tady jako jsou, samozřejmě. Já jsem čas pracovala pro alternativní divadlo Farma v Jeskyni, takže tam vlastně byly představení s nehercema, jakoby důchodcema. A bylo to fakt jako super, jako to mě hrozně bavilo a hlavně těm lidem to strašně vneslo zase drák do toho jako života, jo. Takže tam jde jenom o to, že je to furt o tom, že jsi starý a jako nic vlastně jako nemůžeš a je tam okolo toho děsný jakoby tabu. A teďka tady ten jeden můj klient, prostě jako nevím, je mu 68 a ten člověk má takový drive a samozřejmě naráží i na trhu práce, jako jo, to prostě je tam ta diskriminace, jo, takže. To je zajímavý, veď, ty brďo.
No, je to jako zajímavý, no. Tak co oni můžou, víš? Pak vlastně ta společnost jim to dává najevo. Jsi starý k ničemu. Jsi starý k ničemu, no. Co tady, co vůbec jsi pomalej, něco prostě... Nevím, samozřejmě, že to lidi má nějaké jako limity, jsou samozřejmě jako pomalejší, ale jako to, nevím, to vůbec nemá s tím drivem, kolikrát co jako dělat, jako jo. OK, tak uděláme nějaký projekt pro důchodce. Píšu si. Píšu si projekt pro důchodce, jo. Projekt pro důchodce. Jo, tak tady v Čechách je pár pěkných organizací, které se tomu jako věnují, že ty lidi vracejí do života. Takže to si myslím, že je jako důležitý, no. Ale tam je stejně o tom primárně mít i tu rodinu, no, a ty přátelé, že jo, v tom stejném věku, který jsou akční. A tam je přijde, že ty lidi jsou taky jako separovaný hodně, takže... Je nějak združovat, dělat vejlety, jo, to je hezký. Jako nemám ambice to vyřešit, ale je to hezký, je to hezká inspirace pro někoho, kdo zrovna teďkon přemýšlí, kam investovat svých několik milionů, tak třeba tohohle projektu by mohl. No projektu takový, no. Jo. Jo, tak já vím, že teď vzniknul zrovna nějaký sousedský klub vlastně na Praze 7, což vede moje kamarádka, pak hezky funguje Elpida. Elpida, ano. Pěkný projekty vlastně, jo, že ty lidi jsou takový jako aktivní. Ale tak jsme se trochu odbočili, že to není naše téma teďka. Jenom, že jsem řešila ty rodiče. Hele, to je právě o tom ničem. Jak to, že to není naše téma, taky budeme starý a my chceme, já chci, aby až budu stará, až mi bude prostě 80, aby tady byla iniciativa, která řekne, pojď Maruško, už nemůžeš a my tě tady vezmeme za Helenkou, ona už taky nemůže a my vás vezmeme prostě holky do lesa, aby jste se tam poňuchněli prostě s přírodou. Takže je to naše téma, ne, že to všechny no. Téma. Možná zase nějaký semínka, veď to. Jako promiň, ale, no. Ale zase... Tak já jako doufám, že když budu stará, že budu pořád free, cool a boží, jako, takže... Tak to samozřejmě, ale třeba už budeme hůř vidět a budeme potřebovat víc od toho lesa. A zrovna se nám nepodaří prostě chytit tu dceru, že jo, který bude v té době už 60, to 55 a... Takže budeme potřebovat někoho, kdo by nás odvez. Tak se to... Ale dobrý je myslet jako dopředu. Jo, já to napiš prostě. Tak pošleme si takovouhle objednávku na do budoucnosti. Ano. Aby Helen a Marie mohly jezdit do lesa. 80. V mých nebo tvých 80? Ale radši v mých, já to mám dřív, takže... No. Dobrá. Helen, a co ti dělá dobře? Co ti dělá radost ve dne? Během dne. Já poslední dobou vlastně jako chodím do lesa. Už se mi to tak jako... Teď jsem nedávno byla prostě tě ve městě na pivu nebo co. A musela jsem to zabalit. Což to vůbec není pro mě. Víď, to je mazec. Jako ty ožralý lidi tam, takový se mi tam plácají bez cíle. Prostě jako ne, no, už to nedávám, no, takže jo, samozřejmě tím, jak člověk si vyřeší svoje věci, tak se mu to posouvá a samozřejmě ten covid ukázal, jak nám to město vůbec nic jako nenabízí, jo, takže je to zpátky o tom, že strašně ráda chodím do přírody, teď rok jsem se pustila do běžek, takže běžku, dneska jsem se koupala nový, nějaký kučený, takže jsem si koupila běžky a miluju to, prostě baví mě to a takže příroda, no. Řekla bych vytahovat kola a v létě to vidím na paddleboard, tam se připadám jak Indián, úplně jako asi bodná, takže budu brázit asi Lipno, nebo co. Takže já jako cvičím a hodně se hejbnu. To je kontrakt tomu samozřejmě k té terapii. A když potom člověk dělá toho průvodce i toho kouče, tak se člověk potřebuje prostě, to je fakt jako ten pohyb, to hejbání, to nabíjení se venku vlastně. Když jste při ty receptory, tak to je potřeba dělat takhle. A dcera chodí s tebou? Nebo sama? Chodíš? Já teďka chodím hodně se svým přítelem. Běžky. Dcera moje běžky nesnáší, takže to jako ne, přichází v úvahu.
na koloji, takže na koloji určitě vytáhnu a pedalbor taky, takže tam to bude dobrý, ale jinak ona je na sjezdovkách a teď se pojďte na snowboardu, jedeme zrovna do Tater za pár dní. Takže na to se taky těším, no. Takže jízdní na běžky, ne. No. Mě to baví, jak ty děti jdou prostě proti, ne, úplně, jako, já si vzpomínám, a já jsem to jako nedávno říkala, vlastně my, no jasně, při tom prvním rozhovoru s Peťou Šetele, ty jsme narazili přesně na to samý, že vlastně ona napsala knihu František a má dceru a ta její dcera tu knihu úplně nesnáší, přitom je to kniha pro děti. A já si právě vzpomínám na moji dceru, když jsem uváděla nějaký maškarní ples a něco jsem tam říkala, a děti něco a těšíte se a chcete a všichni děti jo, a zezadu ta moje dcera, ne, to je zkluzená prostě a tak. Jo. Těší mě, že se to mění, protože teď nedávno dobrovolně přijela na náš koncert, dokonce zpívala naše písně tajně, aby to nikdo neviděl, tak to měla takhle, ale viděla jsem jí, takže se to jako obrací trošku k lepšímu, zase nejsme asi tak hrozný rodiče, tak strašně jako... A to nevím, jste určitě trapný, ale tak vám to drží, jako no. Se trpí, dobře, hej, tak je to furt ta fáze té separace, že jo, oni tě potřebují a zároveň jako tě strašně nechtějí, no, tak je to těžký prostě. Já jim jako rozumím, ale někdy je to těžký z té druhé strany, teda. Někdy těžký z té druhé strany, no, taky trpím a mlčím, no, protože to prostě jako přejde jednoho dne, teda tam to dobrý. A tak se hrátě, já věřím, že to, co jsem tam zasela, pak sklidím, jako... Jo, tak to vždycky ono, to je slyšet, když se o těch dětech, nebo když vidíš, jakoby, jak ty děti jednají venku mimo tebe. Nebo ke mně vždycky, když se dostane něco o mých dětech, no, se synem je to trošku složitější, to je taky raubíř, ale vždycky, když se něco cokoliv dostane o Elišce, o dceři, tak prostě najednou koukám, jak je chválená, jak říkají lidi, prostě ona je taková super, ona má tady to cítění, ona tady umí pomoct, ona tohle zná, tohle umí. A já si říkám, wow, takže je to krásný si poslechnout a vnímat to a opravdu přijmout to, že opravdu děti takový venku jsou a že to je ta naše výchova a že to, že do nás doma jdou dost, takže to je ten trénink na to, aby venku mohly být skvělý a úžasný a že... Boží, no, tak to tady, já tady tiše odtrpíme. Jo, ale máš taky pravdu, taky mi rodina říká, tvoje dcera, ona je taková pořádná a ona tady vždycky po sobě si... Uklidí to nádobí a pak, jo. Jo, mě nedávno říkala, vědomat, jo. Že je ve skautský klubovně, že budou uklízet. A ona mi říká, no, to jsem iniciovala já, protože v té kuchyni tam je takový bordel. Dokonce potřebuju Savo, aby jsme mohli uklidit ledničku, protože tam je trošku jako špíny. Aby jsme na ní s Pavlem oba koukali. Jsi v pořádku, nemáš teplotku nebo něco takového, protože jako doma aby snesla vůbec jenom to nádobí dolů do přízemí, jako to jsou vždycky peripetie kolem toho. To se zkušení, no, že návštěva jeho pokojíku, jak návštěva v IKEA, když tam projde hrníček a odneseš si batalíře, tři mističky, pět skleniček, jo. Takže je to všude stejný, je to krásné, krásné. Jo, všude je to stejný. Tak to mě těší. To mě a myslím, že to je zdravý, jako... Jo, já jsem teď nedávno jsme tady třídili staré fotky. Můj muž byl vychovávaný jako ve velké čistotě, jako tam oni museli pořád uklízet, jako měli, to byla taková ta, jako jak máš igelit na sedačce, aby se ta sedačka neušpinila a stejně si na ní nesmíš sedat, jo. Takže to máš takovou relikví uprostřed toho obejváku, kolem který se chodí, jako opatrně. A několikrát do roka se tam malovalo a jednou už za 14 dní se praly záclony, závěsy, jakože fakt, jako sterilní čistota. A já jsem vyrostla naprosto opaku, což mi teď kondoš. A tím pádem pro mě není tak těžký přijmout ten bordel té dcery v tom pokoji. Ale pro toho muže je to jako hodně těžký. A teď nedávno jsme třídili právě ty fotky a já jsem si to prohlížela a byla tam jedna fotka, kde jsem vyfocená, když mě nějakých třeba 16-17 u mě v pokojíku. A já to ukazuju tomu Pavlovi a říkám, podívej. A on, je to by to tady sluší. A říkám, podívej se okolo. A to je ty hroudy těch věcí, špinavý oblečení, přesně talíře, mističky, všechno. A já úplně jsem to koukala a Pavel, neukazuj to Elišce, prosím. Ale je to vlastně krásný vidět, že
Je to pořád stejný, ne? Že je to stejný, že se to nemění, že se to předává a že vím, že prostě až ta Ela bude bydlet sama, tak prostě bude si to tam ňuňat a uklízet, protože já to taky dělám, že tak teď tady nechodím prostě hordama špinavého oblečení, tak jako když jsem byla v pubertě prostě. No jasně. Jo, taky jsem měla to, že máma nadávala pořád, že máme bordel, taky. No. Bordel, myslím, že dneska už nemáme, jako. No to ne, to nemáš. To je pravda. Máš krásný dům. Takovej, jako mně se líbí, jak je minimalisticky zařízený, ale je hodně osobní, osobitej. No. No. To je zajímavý. No, tady nedávno byla Jana a říkala, že to je strašně, že tady vlastně nemám nic osobního. Aha, no vidíš, tak mně to přišlo jinak. A možná jsi něco sundala. Ne, nic jsem nesundala, ale to je jedno, to je asi každýho, jak to má, ty cetky moc nejsou. No my jsme třeba měli plnou zeď obejváku fotek. Měli já jsme, no, ježíš, ano. A jedna kamarádka k nám přijela, co jsi byla ty, a ty mi jako řekla, že si přijdeš jako v mauzoleu nebo v něčem. No, vůbec se to nebylo vůbec vy vlastně už, jako, co jste tam no. Měli do prvního. A je pravda, že my jsme měli opravdu ve velkých černých IKEA rámečcích, tak to, ty to víš, ale já to řeknu tady pro lidi, kteří nás poslouchají. Jsme měli fotky, kde jsme měli fotky, když mě a Pavlovi bylo prostě 22 a byli jsme spolu někde, když byly děti miminka, když moje rodiče se brali, když já jsem měla rok a byla toho pokrytá celá ta zeď v těch velkých černých rámečcích. A mně to přišlo jako hezký ty vzpomínky. A Helen právě přijela a úplně se tak ošívala celou dobu, ne? A tak na tom křesle ke konci už měla odjíždět a říká, ty, já ti to musím říct. Já si tady přijdu jak na hřbitově. Já si tady, to je úplně všechno minulost. Tohle prostě tady vlastně, a má pravdu, měla si pravdu, a vlastně si odjela a já jsem to druhý den všechno posundovala. Zůstaly tam jenom ty vyšisované jako obdelníčky a obrovsky se vyčistil krásně ten prostor. Pak jsme vymalovali, takže teď už tady nejsou ani ty obdelníčky a máme tam jenom plakát tady a teď. A vlastně jediný, co z fotek udržujeme, tak to je kalendář z loňského roku, kde každý měsíc se vlastně mění ta fotka, ale jsou to jako rok starý fotky, kde se ještě tak trošku poznáváme. Ty fotky jsou nebezpečné. No. Dává hrozně ta energie, takže vlastně se někdo poslouchá, tak je dobrý fotky nemít, maximálně třeba rok starý a obměňovat je. No. No, za to fakt děkuju, za tohle, protože fakt je pravda, a to jsem jak říkala, že už jsem to delší dobu cítila, že mi to jako nedělá úplně, že to není ono, ale neměla jsem tu sílu vlastně jakoby se té minulosti zbavit, jakoby, jo? Ale ono to není jakoby, ono je to doopravdy, jo? Je to vlastně úžasný krok k tomu zase kousek tu minulost prostě zase jako už nechat být, že ono je hezký mít vzpomínky, ono je hezký vědět, jak vypadají tvoje rodiče, ale je pravda, že není potřeba kolem toho denně chodit a denně si to připomínat, protože už to je tak ta mrtvá energie. No, no. Je to pryč. Je hezký, že to dá do nějaké krabičky hezký, nějaký sentimenty. Prostě máme takovou krabičku, tam každý rok si hodíme fotoknihu a když chceme někdy se dívat, tak se na to podíváme, prostě ale nevyvěšujeme si to někde, protože to není potřeba právě se na to dívat. No, my už se o tom bavili vlastně i s Radkem, což je Jany muž. To je naše vlastně ta společná terapeutka, Janička. A on taky říkal, že si prodíral, že hledal nějaký fotky na něco a že vlastně narazil nějaký velký album v počítači a teď, že si to začne jako dívat a on říká, a během prostě 10 minut se mi udělalo tak strašně smutno. Tak strašně smutno vlastně, že na něj padla tíha toho, co už, že už toho tolik prožil, že už je vlastně tak starý, že už vlastně ty děti už jsou tak odrostlí, že už to vlastně nejsou ty miminka. A najednou vlastně tam bylo místo takových té radosti, toho podívej, jak to bylo krásný, tak najednou přišel ten smutek, o co už všechno, jako, už, co už je pryč, co už jako není. A vlastně je úplně zbytečný to jitřit. No. A s tím, že to obzvlášť takový jako senzitivní, že jo? Tam na to i na nich to jde tolik vidět, že je lepší opravdu se jim dívat do očí, jak vypadají teď, než se utápět v nějakých miminkovských fotečkách. Jako. No, to je zbytečný. Ale hezky, někdy podívat, tak bude rozpomínat. Jo, ale tak jedna, dvě fotečky, víš, jako, a nejet to, no. No, nejet to.
Mě vlastně překvapilo teď při té čistce, že jsem s kamarádkama projela takovou minimalistickou výzvu, kdy jsme vlastně každý den vyhazovali jednu věc. A první den jsme vyhodili jednu věc, druhý den jsme vyhodili dvě věci, třetí den tři věci, čtvrtý den čtyři věci, až 30. den 30 věcí. A vlastně jsme za ten měsíc vyhodili přes kolem 500 věcí. Takže super. A vlastně v rámci téhle čistky jsme právě, on se do toho zapojil i Pavelek, viděl, že tak jako pomalinku povyhazuju, tak on to jel ve velkým, takže on vyklidil celou skříň, on vždycky si nahrabal na 14 dní dopředu tím, co všechno jako povyhazoval. A právě mimo jiné jsme se probírali i fotkama, protože jsme tady měli vlastně dvě police alb, starých albumů, fotek. Skoro všechny byly moje a vlastně já jsem 3/4 těch fotek vyhodila. Protože mi vlastně přišlo úplně, říkám, ty, proč to tu mám? Víš, úplně se na to čučela a říkám, teď to tady vůbec na nic nepotřebuju, to už je tak, ty lidi už ani neznám, já už ani nevím některý lidi, kdo jsou. A ano, je to nějaká moje minulost, něco jsem s nima prožila, ale není to potřeba vlastně jako držet se. A tady ty čistky vlastně vůbec v tom domě jsou dobrý dělat. Já to dělám jako pravidelně, myslím, že to je taková technika, ta Marie Kondo, která se dá dělat, může na to nějaký typy. Vlastně si někdo vyčistí trošku ten prostor okolo sebe. Já jsem taky zrovna teda čistila prostor, ale trošku z jiného úhle pohledu, protože jsem si říkala, že mám tady energeticky nakvartírovaného mýho bývalého přítele pořád. Tři roky nejsem, asi dva roky jsem ho neviděla. Takže jsem to trošku tady taky musela čistit, ale to jsme dělali teda trošku jinak. No. Ale i fyzicky, teda byly tady pořád i fyzicky věci jsem našla normálně v tom domě. A energeticky jsme se taky museli čistit. Ale já to jenom dělám pravidelně a ráda, protože ty věci si drží ty energie. A není dobrý mít prostě ty staré věci. Jo, je dobrý mít prostě krabičku sentimentálních věcí, teď jsem člověk jako ukládá, mám tady nějaké věci po babičce, mám tady věci, pár věcí, když byla holka malá, ale to má speciální místo a tam to prostě je. To jsou nějaké sentimentální věci, které mám nějaký vztah a jejich fakt pár kousků, jo. Ale jinak to pouštět. Pryč prostě s tím, i v tom oblečení se drží prostě ta energie. A tak dále. My třeba, když jako máme ty terapeutické výcviky, tak vlastně mám jedno oblečení na den, jo. Tam prostě člověk projde tím procesem a večer se celý omeje vlasy a veme si nějaké oblečení, protože to všechno tam jako zůstává, takže doporučuji to dělat jako pravidelně. A to je ta krásná technika, teda jeden den jeden, druhý den dva, tak taky dobu doporučoval si lidem, tomu jsem dala jako dobrý tip, jak začít vlastně hezky. Jo, hele, to bylo to, na co mě nalákali vlastně, protože já jsem zjistila, že jako jiný systém by mi asi neudělal dobře. Tady, jak to šlo tak hezky postupně, tak to bylo takový jako nenásilný. A každý den jsem se těšila, co zase najdu. Co zase najdu, co budu moct zase pustit pryč, co jako budu moct jako vyhodit. Já jenom ještě tady připomenu, kdybyste nám někdo chtěl napsat nějaký komentář, nějakou otázku na Helenku nebo na mě, my budeme vysílat ještě asi 8 minut, protože se blížíme k hodině, Helen, což je hustý. Já jsem si říkala, o čem si tak budeme povídat, aby jsme zaplnili 20 minut? Okay. No, to je krásný, to je super. Takže jestli na nás máte někdo nějaký dotaz, tak nám to napište do komentářů. A my se vrátíme k tomu uklízení a vyhazování, protože já to cítím, že my jsme sice prošli teď v té rodině touhle výzvou a i děti, vlastně i děti, jak to viděli, tak si taky pročistili své pokojíky. Martínek vyhazoval ty staré hračky, Eliška vyhodila staré oblečení, všechno. Nebo vyhodila. Jako to co vyhazujeme, to, co není, dáváme na charitu, jakože to nevyhazujeme úplně. To nevyhazujeme, my to posíláme vlastně dál. To je jenom o to. No, vlastně je tam i hezký v rámci tady ty čistky dělat i to, že pokud člověk tu věc dává pryč, tak jí poděkovat. Tak. Jestli někdo textlivější, je to fakt hezký poděkovat za to, že mi sloužila, že jsem z ní měla radost asi, že jo, nějakou dobu a poslat jí prostě dál někomu, kdo se bude mít z ní radost, protože mi už radost nedělá, jo, takže já se snažím ani náš dům nezanášet, říkám, že mám minimalistické, ale prostě já fakt nemám ráda prostě okolo sebe moc hromadění těch věcí a pořád toho mám ještě jako hodně, jo. A my si se budeme stěhovat, tak vlastně nevím, jak to udělám, ale i tak jako neshromažďuju věci, no, nemám to ráda. No a já jsem jenom chtěla říct, že vlastně po tom, co jsme měsíc tady to jeli, tak já vnímám, že kdyby jsme to jeli ještě další dva měsíce, tak pořád máme co. Tak je, to je taková inspirace, že pojďme si možná jako znova dát měsíc, ty teda nejasi, ty bys musela vyhodit ty poličky samostatně, já toho moc nemáš, ale kdokoliv se dívá, tak jako aby si to dal takhle po tom dni,
jeden den jeden, jednu věc a určitě udělat nějakou skupinku, protože je dobrý si podporovat. My jsme si to fakt s holkama fotili každý den, jsme si vyfotili prostě tu hromádku těch věcí, pak už se nám to nevešlo na ty fotky, ale fotili jsme si to právě proto, abychom se jako hecovali, abychom se v tom podporovali, inspirovali a tak. Jo, ale víš co, ale ono by to možná šlo, jako bys to znovu zvolala, já bych to určitě něco našlo. No, my to holky teď udělali jako program, Míša Chlebušová s Katarínou Vlkovou to teď udělala jako program, právě ještě s nějakýma meditacema, takže moc hezký, nevím, jestli už to běží nebo ne, ale u Kataríny Vlkové to určitě najdete na stránkách. Ale jako za mě to čištění, já jsem se tomu trošku bránila dlouhou dobu, z nějakého důvodu, nevím proč. No prostě bránej, no, prostě nechtěj pouštět. Prostě nechtěj pouštět, držej si ty energie u sebe z nějakého divného důvodu, je to někdy těžký. Některé věci pustit, ale ono není dobrý ani držet z té minulosti k čemu, když mi ta věc jako nic nepřináší vlastně. Zabírá energeticky to místo prostě pro něco jiného, lepšího, a nebo pro jenom to, aby to mohlo volně proudit, že jo? Aby to mohlo volně proudit, to vlastně bohatě stačí, víte, jenom jo. Vítr. Ty se strašně odlehčí, no. Já jsem takovouhle větší čistku dělala, je to myslím minulý rok, ale možná by mi ještě teďka bodla taky jedna. Zamyslím se. No to fakt krásně proudí, tomu domu to uleví a tak nějak se potom tam líp dejchá, no. Dobrá. Helenko, my budeme končit pomalinku. A než se tě zeptám na poslední otázku, což budou, jak se k tobě lidi můžou nějak dostat, tak si na ní můžeš zatím v hlavě připravit odpovědi, že nemáš stránky. Jo, stránky mám a mám tam na nich vlastně svůj kontakt, takže... Tak si to pak dáme do komentářů, klidně, když budeš chtít. Ale ta poslední otázka je, jestli ty chceš vzkázat něco lidem, kteří na nás koukají, ať už teď živě, nebo se záznamu. Já nevím, prostě řešte si své problémy a buďte hlavně šťastný, no. To je takový, jako, že to je někdy těžký, prostě každý si myslí, že vždycky, když to lidi jsou jako spokojený, že to je jako jednoduchý, ale někdy je to trnitá cesta se k tomu dostat, ale vždycky to stojí, prostě, no. A ty o tom víš svý. Jo. To by jako bylo krásný říct, protože že jo, my se známe, takže vím, co máš za sebou a že to není jako kec. Že to není prostě něco jako vymyšleného, že ty si jako si k tomuhle stejně tak jako já opravdu musela dojít, aby si tohle mohla opravdu říct. Jo, jako jo, ale pak to za to stojí a je to krásný a je krásný vidět potom ty lidi, když třeba ode mě odcházejí, jak se jim hrozně ulevilo a to asi mi dává jako největší smysl, no, tu práci dělat. A že to stálo za to, že jsem to všechno pustila prostě. Ano, protože ještě to můžeme zopakovat úplně na konci, když to říká na začátku, ale úplně na konci můžeme zopakovat, co ty si pustila. Ty si pustila prostě jako vysoký manažerský pozice v biznise. Říkala si ti třpitka. Dělala s tou kabelkou takhle, já jsem tě poznala s kabelkou takhle prostě na vysokých podpatkách. Vystylovaná, což asi jsi stále. Ale úplně z jiného světa, než jsem já. No. Ale přitom i v tom jiném světě jsme se jako nějakým způsobem zvládli zblížit a vlastně najednou ty jsi to všechno pustila a jsi jako úplně jinde. Úplně. Za chvíli pustila, jsi úplně jinde. Myslím si, že to naše setkání asi jako bylo hodně zajímavé. No, to je. Ale já nikdy nebyla třpitka, víš, jakože nemyslím tím třpitka, ale nemyslím tím, že jsem nikdy nebyla na těch jako úplně vysokých pozicích, jo? Že ono si to člověk, když je nějaký manažer, si říká, přece to nemůžu jako opustit, tady buduju tu kariéru jako 10-15 let, já jsem prostě jako manažer, to ne, a najednou prostě, ale může. Můžeš, můžeš. A vlastně celá teďka se pohybou v té komunitě, tak tam spousta lidí tohle to udělala, jako. Protože pak už ty čísla prostě tě nějak nenaplňujou, no. No. Hele, já jak jsem se přestěhovala ze shora dolů, tak jsem si nevzala nabíječku, takže já tady na mě bliká ten počítač, že se mi brzo vybije. Tak, a my stejně jsme na hodince. Tak Helenko, já ti moc poděkuju za tohle vystoupení. Já nevím, jestli kolikátý rozhovor tvůj to byl? Já myslím, že můj první, Maruško, takže krásný. A doufám, že bude časem víc, jako budu na to moc hezky jsem s tebou povídalo, ale to se nám děje i po telefonu.
Takže já jsem se vůbec nebála toho, že by to tak nebylo. A díky za tyhle témata, které jsme tady otevřeli. Taky děkuju. A za tu moudrost, kterou si tady přinesla. A těším se, napíšeme tady asi potom třeba do komentářů někam Helenky stránky nebo něco, kdybyste se s ní někdo chtěl spojit. A tak, no, takže, a jo, a počkej, a teď já to musím říct, já tohle se musím naučit, jo. Přátelé, pokud se vám tenhle rozhovor líbil, sdílejte ho z našeho, zítra ho dám nebo večer ho dám na YouTube kanál, takže klidně si dejte odběr na tom YouTube kanálu, aby vám neutekl žádný další rozhovor. Krásný. Vy, dobrý. Tak jo. Tak díky. Taky díky, Helenko, díky. Mějte se krásně a děkujeme za pozornost. Pa, pa, ahoj.